Čau Ves. Čau. Tak vás vítáme u našeho koloběžkového speciálu. První díl budeme věnovat tomu, jak vybrat koloběžku, když na ní chcete jezdit se psem. Jsem tady s Vaškem Vančurou, protože Vašek je mistr Evropy v jízdě na koloběžce se psem. Takže tady máme toho nejpovolanějšího, který prostě má ty stroje vyzkoušený, ošahaný a záleží mu na detailech. Takže se na to jdeme podívat. No a než se podíváme na to, na čem se dá jezdit dneska a jak vybrat koloběžku z dnešní nabídky, tak trochu zabrousíme do historie a využijeme toho, že jsem začal jezdit na koloběžce někdy v roce 2006, takže jsem za tu dobu vystřídal spoustu strojů. První stroj, na kterým jsem jezdil, je tady ta krasavice, která, jak vidíte, je opečovávaná, je neuvěřitelně těžká, i když to vypadá, že je lehká, ale to je jenom proto, že mám sílu jako Tarzan. Je to ocelová koloběžka, dřív na takovémhle typu jezdilo spousta lidí, ta koloběžka nebyla špatná, ve své době prostě jsem na ní byl strašně hrdý, ale postupem času se od těchto malých koloběžek úplně opustilo, vepředu to mělo malý kolo, vzadu to mělo malý kolo. A když se na to podíváte, a já jsem na to měl, tak prostě mi to vůbec neslušelo. A to je samozřejmě základní kritérium při výběru koloběžky. Menší než tvůj pes? No, přesně tak, a je s námi sfixaná a koloběžka je menší než ona. Takže od těch koloběžek se úplně opustilo a začalo se jezdit na koloběžkách, které mají vepředu větší kolo. Ten první pokrok, který se udělal, bylo, že se dopředu dalo kolo velikosti 26 palců a to byl najednou pro nás úplně jiný svět. Prostě to velký kolo vepředu má úplně jízdní vlastnosti. O tom, jaký kola se používají dneska, se budeme bavit a jakou velikost zvolit pro vás, která je pro vás ta nejvhodnější. K tomu se za chvilku dostaneme a bude o tom mluvit Vašek. Další velký vývoj u těch koloběžek byl změna materiálu, opustila se ocel, protože ty ocelové koloběžky jsou prostě těžký a v době, kdy jde udělat pevnou koloběžku z hliníku, nemá moc smysl jezdit prostě na těch těžkých ocelových koloběžkách. No a vystřídali jsme spoustu značek, jezdili jsme na koloběžkách Kickbike, který prostě nejsou špatný, jsou to hliníkové koloběžky, pořád se dají sehnat, no ale pak prostě přišel takový jako zvěrozvěst a ten úplně změnil pravidla hry. To byl Michal Tobiášek s koloběžkama Dogstore a ty koloběžky si myslím, že jsou v tuhle chvíli prostě to nejlepší na trhu a jezdí na nich většina těch nejlepších mašerů. No a teď už se podíváme na to, jak vybrat tu konkrétní koloběžku pro vás. První, co jsme zmínili, je ta velikost kola. Co si, Vašku, myslíš o tom, jakou velikost kola předního na koloběžce mít a proč? Tak předního, já třeba osobně jezdím na 29, ale myslím si, že jako takový univerzální je 27,5, protože to není ani velký, ani malý, takže i malá holka tam nevypadá jak bonbon. A rozhodně prostě se tam zúročí ta velikost toho obvodu kola, že to projede líp hrboli než ta 26, zároveň to je i rychlejší, ale zase to je ovladatelnější než ta 29. A vzadu bych volil prostě, já mám třeba na závody 24, protože to rychleji cviští, ale v zatáčkách už se to prostě víc vyjede a to, takže tam je vhodnější prostě menší kolo 20. Pokud nechci, prostě nemám ambice být jako top závodník, tak 27,5 je ideální kombinace. A výhoda teda jako obecně, prostě výhoda toho většího kola vepředu je, že to projede líp terénem, nebo? Terénem a i se zvyšuje rychlost, protože ta koloběžka, když přeneseš váhu na přední kolo, tak víceméně jdeš jenom na tom předním kole a zvyšuje si rychlost, takže čím větší kolo, tím je to rychlejší. Zase, když tam budu mít 29, tak pak do kopce musím víc zloubnout, protože tam je větší odpor samozřejmě, takže si myslím, že prostě pro normální lidi, kteří si prostě chtějí užít s malým pejskem jízdu nebo s obyčejnou borderkou, tak je 27,5, 20 ideální volba. Jasně, jasně. Ještě bych k tomu dodal, že vlastně ty koloběžky, jestli máte vepředu kolo 26, což je takový to, na kterým se začínalo, anebo 27,5, ta cena je prakticky stejná, i ten rám je stejný, co se týče velikosti, jenom to kolo prostě tady je o něco větší, ty 29 to už jsou větší koloběžky, že jo, jako celkově. Je to celkově delší koloběžka, tím pádem onou i tou dílkou toho rámu se taky zrychluje ta koloběžka, ale zase se hůř projíždí zatáčka, protože to není tak hravá koloběžka, jak tím tou
od středu ke středu. Čím je kratší, tak je to hravější, čím delší, tak je to rychlejší zas. No. Jasně. Ale jako není problém prostě, když mám koloběžku 26, tak si koupit 27,5 kolo a strčit ho tam. A vyměnit to prostě za to větší. Další ještě rozdíl v těch, co dělá Dogstorka, tak 29 už mají taperedovou hlavu vepředu. To znamená co? Dole je širší, nahoře je užší a mělo by to tam být tuší v tom. Jo. Když to prostě shrneme, tak jako takovej zlatý střed, který ale prostě funguje dobře i na závody, je 27,5 vepředu a 20 zádu. Já jsem na tom jezdil dlouho, Verča na tom dokonce vlastně byla druhá na Evropě, takže si myslím, že dostatečný to je. Jako. Jasný. A já ještě k tomu dodám naše zkušenosti, že ty koloběžky půjčujeme a půjčujeme hlavně ty 27,5, 20 a prostě lidem to sedí nejvíc a obzvlášť, když je to třeba nějaká menší postava, tak ta 29, ta velká koloběžka, na který závodí třeba Vašek, tak už prostě pro ty menší postavy není ideální, už je to takový jako nevohrabaný, takže i z toho důvodu si myslím, že těch 27,5 je prostě ideální velikost. No tak jo, tak to máme velikost kola a teď ještě taková věc, která se řeší prostě pořád. Jaký pláště, jak hrubý, jak tlustý, na čem prostě jezdit se psem. Hele, já jak jezdím na švalbe. Třeba Verče tam dávám Rocketron dopředu dozadu, což je myslím, jo, ten plášť, což je tady, to je takový univerzál, že není ani moc hrubej, ani moc prostě slike, drží v terénu, zároveň ten design je rychlej, takže to je taková úplně ideální kombinace, ten Rocketron. Na všechno, jako na všechno. Pak se samozřejmě dají zvolit ještě takový jakoby menší špuntíky tam na těch koloběžce, takže je to rychlejší, ale zase na bahně to prostě uklouzne. Já zase z vlastní zkušenosti bych prostě lidem, co jim nejde o úplně tu top rychlost, tak bych asi spíš volil taky něco takhle trochu hrubější. Já si myslím, že ten Rocketron je fakt ideální. Jako. Jo. Záleží pak prostě na tlaku, kolik tam nafoukáš, když to prostě trošku... A to je docela dobrý, že jsi na to narazil, jako jak moc prostě foukat koloběžku. Ale já to třeba mám rád tvrdý jako beton, že jo, to mají rádi všichni. Jasně. Ale Verča to má radši měkčí, že to je stabilnější, ten plášť se víc zařízne do toho terénu, takže prostě záleží, co si to odzkoušet, každý člověk je jinak těžký, když to chce prostě zkusit tu váhu toho člověka. Já si myslím, že ideální to fouknout na nějakých 1,5 až 2 atmosféry a se nic neskazí. Jasný. Pak další věc jsou brzdy, že jo, protože jsou vlastně dvě varianty, buď můžeš mít takový ty klasický V brzdy, který brzdí narávku, anebo diskový brzdy a ty diskové brzdy se dělají buď hydraulický, anebo se dělají mechanický. Jaká je tvá zkušenost s brzdama? Myslím si, že bych na koloběžku nedal nic jiného než hydraulický kotoučový brzdy. Hydraulický kotouček. Protože prostě neřešíš tam protahování selanka, zadírání selanka, jenom prostě změníš destičky, sem tam začasto ovzdušníš a je to. Ty mechanický V-breaky, ty jsou prostě na prd, to ze psem neubrzdí, že si ty namočí disk, takhle kotoučový ideál. Jo. A dopředu i dozadu? Já bych volil variantu dopředu dozadu, podle mě to je prostě lepší. No, jasně, tak to máme brzdy, takže už máme postavený jako kola, máme tam vybraný brzdy. Pak další věc je stupátko a velikost nadzemí. To je prostě, že často se prostě lidi ptají, hele, vybírám si koloběžku, jak má být vysoko nad zemí. Má to ležet na zemi, nebo to má být vysoko? Ale když budu chtět na silnici, tak to budu mít co nejníž, protože nehrozí nějaký škrtnutí, katapultování a čím seš níž, tím prostě méně namáháš tu nohu, co stojí na stupátku a můžeš jet rychlejc a je to lepší. Jako, že děláš dřepy, prostě děláš nižší dřep. Když to do terénu, akord ze psem, který tě furt táhne, je ideální nějaká výška kolem těch 7 cm zhruba průjezdnost, 6,5–7. Jo. Protože když bys dostal sem kořenem, tak tě to může katapultovat a docela to bolí. A ten pes táhne furt, takže on jasně středěvá síla a jdeš. Kolikrát jsi byl katapultovaný? Párkrát jo, ale většinou, když jsem spíš zapomněl, že mám silniční koloběžku a jel jsem do terénu, no. Jasně. A to teda stojíš na místě. Hele, a když jsme ještě u toho stupátka, tak řekli jsme si 7 centiáků pod tím. To stupátko jako takový, materiály se dělají různý na různých koloběžkách. Dogstorka dělá tyhle ty hrazdičky, které vypadají tak jako hrozně nepohodlně. Co si o tom myslíš? Hele, myslím si o tom, že na ní jezdím i bosej, takže to zase tak nepohodlně není. Že to je v pohodě. Dá se to, ale zásadní je, no koukej si, se to taky líbí, že jo. Zásadní je o to, aby ti ta bota neklouzala. Taky na tom jezdí bosa. Zásadní je, aby ti to prostě neklouzalo. Jo.
Jde o to, aby si tam ta noha držela i přibitá, když přijdeš zatáčkou nebo měníš boty, máš mokrý boty, tak aby to drželo. Tyhle ty hrazdičky se do toho krásně zakousnou a drží to. No a ještě bych zmínil, že si myslím, že je jako nejdůležitější mít krásnou barvu. Barva, že jo? To jsem se právě chtěl zeptat. Barva vítězí. Jako. Jasně. Barva na se upozorní, zvětšuje to rychlost, aerodynamika, takže to. My jsme prostě si zvolili krásně zelenou a tady šmoulí modrou. A jaká je lepší? No ta modrá, ta je rychlejší. Ta modrá je rychlejší, jasný. A jako nejrychlejší je růžová, to jsem měl zakázanou, že prý jsem muž. Že seš muž. No, no. Hele, koloběžku máme vybranou. Barvu taky. Takže šedivá, nedokážu úplně říct tu jako rychlost. Uděláme nějakou tabulku, zeptáme se prostě Tobyho, co se týká rychlostí. Možná nám to napište do komentářů, jaká barva si myslíte, že je úplně ze všech koloběžek nejrychlejší. Ale teď ještě zpátky k praktickým věcem. Když tu koloběžku dostanete nebo si nějakou koupíte, tak si musíte nastavit ty brzdy. Často vidíme, že prostě ty brzdy mají lidi daný takhle dopředu a to je strašně nepohodlný. Vašku, jak by ta brzda měla být natočena? Brzda by vlastně měla směřovat, když se na to stoupneš a stojíš, takže ti ta ruka pokračuje rovně. Protože když budeš stát takhle držet to, tak je to o zlámání zápěstí. Takže prostě přirozeně si stoupnu, chytím, dám takhle ruku, srovnám si tam brzdu. Je to podle mě docela logická věc, nebo já bych takhle jezdit teda nechtěl, potom pak budu šmatat, takhle si pěkně přibrzdím a jedu. Super, tak jsme vybrali koloběžku. Kdyby vás cokoliv zajímalo, napište nám to na mail infoběhy se psem, my se na to zeptáme Vaška, a nebo nám to napište klidně i do komentářů. Jestli se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát like. Uvidíme se příští týden, kdy budeme mluvit o tom, jaký vybavení na koloběžku potřebujete, když se psem jezdíte. No a v našem koloběžkovém seriálu budeme ještě dlouho pokračovat. Zatím čus. Čau. Ale ještě než skončíme, tak máme takový challenge s Vaškem. Zahrajeme si na čas o to, kdo rychleji nasadí obě dvě kola na koloběžce a ten, kdo prohraje, tak se bude koupat v jezeře, což bude Vašek určitě. Na start. Ty seš ty jsi mi zmáčk brzdu. Ti chybí zadní kolo. Tak to si můžu zavřít ty oči a dát kafičko. Hotovo. Píšete si to někam. 2, 1, start. Jsem to celý povolil, vole. Ne, to jsi povolil sám. To je hajzlo. No. Počasíčko. Tak jak dneska bude? Vašek sice prohrál, ale stěžoval si, že má rýmu, tak jsem řekl, že to vezmu klidně za něj. Tak jdem na to. V pohodě to úplně teploučky. Pojď taky se mnou. To je tak teplý! Ty vole, to už je dala. Pohodička! No záchrana, hele! Záchrana, nejmoc! Zvix taky si je zachrání. Já mám blbý trenky, já mám hodobožový. Podědovi. Tak, takhle my tu žijeme.